Dva týdny bejtíš, tak bych to možná mohli dát, no. Já jsem ho vypl, kámo, jenom na to EQ. 6-0 Renektona. 6-0 Renektona, jenom E a Q. A se dal ani jeden auto tak navíc. To by je ten čemp, není normální, vole. 6-0 Renektona. To je jako normál, jo, tady to. UEK. Tam furt jako jde, nechce někdo. Tady. Nice. Jsem tu, přátelé. Když dá asi jeden kill, hádám. Dostanu se k ní vůbec? Nice. Tak, hypotéka na knížku. Jo, to asi zabije ten hacker, co, ale hezký, nádherná prácička. A další prostě ani nedám. Budu muset airknout, nebo? Sil. Ty jo, ano, tak René byl hladový ovšem. Skurvený winning to paří, vole. Se do celé mapy pak. Pro jakou charitu děláš letos o Vánocích benefiční stream? Hej, na sebe dělám, no, charitu. Já jsem tady ten žebrák, vole. Pojedem smite battle o blůčko. Boják. Ty krávo. A pocitově ta hra je hrozně na V9, no. Co bych mohl říct si? Čo, 800 goldů z ní. Tu. Zajímavé. Ča. Tu red hit. Asi ne. Ne. Renata Ignite, ok. Not bad. Zabilo Ečko, který k ní letělo. Nebo letělo od ní, jakoby ke mně. Na Karim je 1-4-3, jo. Pamatujte si tohle skóre. Teď za chvilku, už postaví ještě dva itemy, tak bude tak strašně insane. A všechny nás zabije sám. Ještě chviličku budejte. Že je to prostě Hekarim. Nebo asi z ní. A zatím tak silnej není, jo, ta Neka teda. Líže nebo snowboard. Ale nespál jsem na snowboardu třeba tak 7 let, no. Takže bych si na něm rozbil hubu teďka, no. Když mě dva týdny bejtíš, tak bych se to možná mohli dát, no. Já jsem ho vypl, kámo, jenom na to EQ. 6-0 Renektona. 6-0 Renektona, jenom E a Q. A se dal ani jeden auto tak navíc. To by je. Ten čemp, není normální, vole. 6-0 Renektona. To je jako normál, jo, tady to. UEK. Ta Rena ještě nemá mythic, vole. Ten čo robí? Jsi zdrhnené.
Nevím, jsou moc dobří, nedá se na ně dostat, vole. Dobrý, jo. Já vím, že to prostě tři čtvrtě, že to nechápe ten sarkazmus, vole. Já bych musel používat, abych byl slavný, já bych musel používat humor. Tady pochopí i desetileté. To mě nebaví. Já mám rád sarkazmus. Neboli nudný a suchý humor. Znáte to. Já tě mám VIPčko, bež vrchní vysvětlovač vtipů. Boom. Wow, jaký kombo. Jakým L hraju? Plat 1, dia 4. Oh my god. Ty vole, dostal si káčku, kámo. Kurva, co to je? Zavergl toto. Renata Erko zase. Se bál, tak jsem R-ku moc brzo, no. Zabije kvěčko. Tak ne. Ty vole, ten shield. Ten shield mě zajímul, actually. Ne! Mě hitla druhá tvrdce. No dobrý. Já jdu asi tohle. Potřebuju, actually. Ještě na dluh si vemu, na hypotéku, na poťák si vemu, no. Já ta windwalla, kámo, blokovala damage do jasu, actually. Od Twitche. BAM! A jdeme dál! Čo tu máme za k***ka? Já ho sundám. No ty krávo. Co máš za kameru, prosím? Tady tuhle, tady tu, na kterou teď koukám, vidíš? Ty vole, ten damage, wow!